Si to mnou před tenhle. Takhle dál, k tomu pásu si to. Ahoj. Tak pojď, půjdem tady tu jdou. Běhni, dvoj. To ještě tamhle k tomu malým, se podívej. Takhle si k němu stoupni. Ahoj. To je, viď? Tady se nepodí. Tady se stoupí k tomu dole. Pojďte podívat tam. Pojď. Bude hora. Jdeme na traktory tam, ne? Radbul. Jdeme tu šel. Blíkaný, viď?
estamos, pues.